Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye a dneska to bude druhý, teda druhý video z Uprisingu. Povedla se mi, povedla se mi jedna bitva s CDC a jde tam primárně, jak se, už asi viděl z náhlediáku, nebo i z názvu videa, tam to pravděpodobně někam zakomponuju. Za tuhle bitvu, za těle těch 7 minut a 43 vteřin jsem vydělal 600 000 kreditů. Nikdy jsem tolik nevydělal, je to moje nejvíce jako kreditová bitva ever. A byla to docela i jako pěkná hra, co se týče jako, co se týče fakt jako hry, hry jako takový. Uh, padlo tam, no nebudu říkat, kolik tam padlo damage, nebo to už taky víte asi. Já to tam zase někam zakomponuju do toho náhledáku, že jo, abyste měli na co kliknout. Padlo tam teda 12 000 damage, což na osmičku není úplně strašně moc, prostě viděl jsem ji 14-15, ale není to jako zase nic strašného. A prostě myslím si, že uvidíte docela pěknou bitvu. Takže já teda se sem cdc CDCčkem jedoucím 80 se teďka pokusím dostat na tu že nahoru, protože mám 10 stupňů deprese děla a můžu tam nějakým způsobem operovat, Proti mně tam bude to ručko, ten komet, a tím, že budu mít tu. Tady jsem si roztřel ty baráčky, protože nikdy nevíte, už několikrát potopilo, že tam ty baráčky byly. Vy, co chodíte na streamy, tak tak určitě víte, znáte. A tady se právě objevilo to ručko s tím kometem. Jsou tu dva, ručko se zneviditelnilo, takže já teď vůbec nevím, kde je. Komet si revivinu čas, tady bohužel přišla špatná rána ode mě. Já teda taky. Uh, jsem použil Rewind, protože jsem chtěl ty full HPčka. A tady teďka to pauznu. Uh, tady se mi to vůbec nelíbí. My jsme tady na tom flanku 2, jsem tady já a uh, je tady se mnou ta čirina, což je prostě čirina. A tady prostě z enemy týmu se tady objevil Tigre, Objeval se tu Chiméra a nahoře ten komet s tím růčkem. Takže jsme tu dva, ve 4, oni mají fakt jako hodně hápek a já mám papírový CDCčko, takže tady se mi to vůbec nelíbí. Proto se tady snažím uh, dávat damage uh, prostě do všeho, do čeho můžu. Trekuju kometa, on nehrál vůbec dobře. A ten Tiger se na mě naštěstí nerozjel a já jsem teďka využil toho, že ti animáci moc jako nekoukali. Kolem sebe, a zmozil jsem se kopce a zabil jsem si tady teda růčko. A kometa teďka bude následovat. Já se snažím mít právě furt po těch, po těch pásech, protože prostě trekovat nebo je důležité, když se tak nemůže hejbat. A e, Čirina teda umřela, nicméně ten komet taky, mám zatím naše jediný dva kily. No a mám tady proti sobě toho skoro full HP Tigra. Já mám CDCčko, máme zhruba tak podobný DPMko, já mám asi trošku vyšší. A jenom čekám, jestli tady na mě najede, nenajede. A na zádech se mi tady objevila Chiméra. Tigr Tiger vystřelil, Chimera mě trefila, já jsem si rewindnul čas, to znamená, že jsem si vrátil ty hábka a tady teďka, tady teďka se přede mnou prostě Smasher. Takže jsem tady 1v3, jedna 1v jedna Chimera, Smasher a ten Tigre. Nejspíš ten Smasher se mě ještě otočil, takže já jsem tady úplně nejvíc teďka v nejhorší situaci, ale ten Tigre to zahrál hrozně špatně. Ten tiger skočil vlastně před toho smashera, takže ten smasher na mě neměl ránu. Chimera nabíjí dlouho, fur nabíjí. A uh, ten tiger mi dal teda OK jednu ránu, ale furju, žiju, furju. Žiju. A teďka oba na mě skáčou, jak ten Smasher, tak ten, tak to tygřisko. Já Smasherovi dávám teda ránu, uh, Smasher mi dal failhečko, a teďka. Tiger mě mousnul úplně nesmyslně. Dělá mrtvýho. Dělá mrtvýho, takže já se ho potřebuju odmrtvit. A uh, dal mi ráno, vrátil jsem čas, ať mám HPčka. a teďka nabitej adrenalin. Nemůžu v té vodě střílet, musím vědět malinko víc, že teďka jsem mohl zabít tady tygra, a teďka ten Smashter uh, byl špatný, vystřelil do vzduchu, to znamená, bohužel jsem mě tady otočil. takže já zase ztrácím drahocený čas. Ten komet tam už střílí po mně, nemůže se do mě trefit. Po druhý se do mě nemůže trefit, i když jsem na ránu a teďka teda zase se do mě nemůže trefit, bohužel to ručko, mě už tady zabilo. Takže umírám se 600 body, mám 4000 damage a za prostě padlo mi inferno a řetězový blesk. To je, to je začátek na, na prostě perfect build, uh, protože mám, budu mít každou půl minutu jednu ránu alfu prostě hrozně moc a řetězový blesk je hrozně příjemný bonus. Takže já opět chci se zmocnit kasty, protože vím, že ty nepřátelské tanky se zdržujou, uh, ten JT je někde, prostě tady na tom mostu, za tím, za tím kopcem, ten Komet tam ta taky někde bude mrcasit, a když tak si můžu z toho hillu dojet tam do, pro ty heaveny, kdyby byla potřeba. Uvidíme, jak se ta bitva vyvine. Uh, já se teda dostávám sem a spotuju si tady toho, toho... <laughs> gra Inferno udělalo svý 760, děkujeme. A uh, oni, oni se mě vůbec nevšímají tady. Prostě Uprising v osmičkách. Možná. Já si myslím, že v těch osmičkách je to, je to ještě lepší než v těch desítkách, jak šli. Uh, takže jsme tady vyřešili toho jachtigra a uh, teďka na kopci je právě ta nepřátelská Chimera, která je v, pořád full HP. No, uh, já mám inferno, takže 736, děkujeme. Ručko mě bouncelo, tady bohužel bude, přijde mi špatná rána, když jsem střelil bohužel pod něj a tady jsem bohužel dostal nějaký nepříjemný rány. Tady jsem teoreticky mohl hrát čas, ale nechal jsem si to, řekl jsem si, že asi ještě vytrajduju. OK, tady jsem se hílnu za, za malinko, to nevím, jestli to stálo úplně za to, to jsem měl asi udělat spíš předtím. No a je tady teda to ručko, je tady ten komet a ta chiméra. No, já mám nabít Inferno, takže já vím, že prostě tomu kometovi můžu dát víc než půlku HPček na ránu, když na mě pojede a pak přes DPM si ho prostě uhraju. Ale mi tady vyjde hezká rána za 699 do zadku té chiméry a protože on na mě nekouká, tak si ho i dorážím. Takže chiméra vyřešená, sfarmil jsem ji úplně celou. Tady bohužel špatná rána na to, Růčko, rychle se revinduju, re, re, ať prostě nestrácím zbytečně hábka Komet tady uh, to zahrál špatně, dostal se na track, musel použít rewind. No, a teďka se tady se snažím najít ránu na to kometa, bohužel jsem tady dostal od té chiméry za 700 blesk, hečko zápal, což se mi nehodilo do krámu, já jsem mu to za 739 vrátil. Uh, on se bohužel rewindu, chimera má rewind. Takže, opět hraje full HP, takže já jsem tady ve velký nevýhodě, protože jakož ten Komet má řetězový blesk, tak má Alfu na to, aby mě zabil. Takže já mám tady svůj poslední život a beru si dvojité výstřel a rapidní palbu. Dvojité výstřel je zajímavý choice, protože strašně zhoršuje rostyl, ale já jsem věděl, že nehraju na relativně close a tím, že mám Inferno, mám řetězový blesk a mám ještě rapidní palbu, tak já nabijím 3,6 a mám v podstatě alfu 2x 225, to znamená mám alfu 450 s reloadem 360, teoreticky, plus ty bonusy, plus inferno, plus řetězový blesk a teda a teda Takže já se tady valím, já se tady valím, snažím si najít ještě nějaký damage a objevilo, objevilo se tady ručko. Tak, <laughs> ručko, <laughs> ručko dohrálo, ručko to nemělo dobrý, tak. Uh, takže tady hnedka 13 damage uh, za tu ručku, děkujeme. No a chimérka, takže tady bohužel zajízdy. Uh, když máte double shot, tak to nefunguje, musíte aspoň trošku doměřit, ale když se to doměří, tak to docela i trefuje, takže tady mi už vychází nějaký double shoty. Tady padne ještě blesk. A dorazím si tu chiméru. Takže už teďka mám 11 900 damage a zkusím si tady dát ještě Inferno do toho kometa, vidíme je, jestli se mi to Povede, hledám si ránu. Povede, takže. Osmý 8, 8 kill, 12 368 damage. A uh, jakož to byly narozeniny, tak uh, 17 865 expu, uh, 621 000 uh, kreditů, 588 000 uh, hru, jako hrubýho, takže Takže moc příjemný. Uh, Jelikož jsem měl za play, samozřejmě, failový na fríčka, tak skoro 4000 fríček. A já si myslím, že je docela pěkně potahaná hra. Má, uh, můj, můj tým 6 dohr lidí dohr dohromady má 20 000 demič, já mám v solu 12. Takže to je příjemný. Uh, myslím si, že je docela pěkná hra, i když CDC jako nepatří rozhodně mezi mý oblíbený tanky. A je podle mě hrozně jako uh, off meta. Tak tato bitva prostě se vydařila. Takže já doufám, že se vám, že se vám tenhle ten zárobek s CDSčkem líbil, pokud ano, hrozně můžete ohnutit video lajkem, dole v popisu tohoto videa máte odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuju a jakož teďka je v obchodě Chiméra a množství z vás jste se mě ptali, jestli Chiméru budu hrát, nebo budu kupovat, budu a od zítra, to znamená od úterý, budou u mě na Twitchi streamy ze stovkování, takže určitě to můžete čekovat. Tak jo, díky moc, mějte se a vidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím ahoj.